Dokážete si představit ty rána, kdy vstanete, uděláte si čerstvou kávu, vyjdete na balkon a kocháte se tímhle nádherným výhledem do zahrad a naprostým klidem. Tohle vám umožní tento skvělý byt s tímto prostorným 6-metrovým balkonem. Pojďme se podívat dovnitř. Abych nezapomněl, tohle jsou nový, bezpečnostní a neprůstřelný okna. Ale zkoušet to nebudu. Nacházíme se v bytě 2+1, který se skládá ze dvou samostatných neprůchozích pokojů a samostatné kuchyně. Tento byt má podlahovou plochu necelých 50 metrů plus balkon orientovaný na východní stranu. V roce 2012 proběhla v tomto bytě kompletní rekonstrukce. Byla udělaná nová elektřina, stoupačky, voda, odpad i plyn. Výhodou je, že v obou pokojích byly položeny kvalitní dubové podlahy. Možná vám tady chybí obývací stěna, sedačka, televize, ale berte to jako výhodu, protože si byt můžete zařídit podle vlastních představ. Většina bytů v této lokalitě má umístěnou kuchyňskou linku v rámci obývacího pokoje. To ale není případ našeho bytu. Nyní se nacházíme v malé, ale světlé kuchyni, která disponuje tímto prostorným oknem, které oceníte hlavně při vašem vaření. Právě jsme vešli do druhé samostatné místnosti, která je v tomto bytě využívaná jako ložnice. Stejně tak jako ve vedlejším pokoji je okno orientované na příjemnou východní stranu. Do budoucna se nabízí možnost, že byste toto okno vyměnili za francouzské dveře a měli tak přímý vstup na balkon z obou samostatných místností. Jistě oceníte i prostornou komoru a hlavně tyto vestavěné skříně, do kterých uložíte věci, které nepotřebujete každý den. Třeba brusle. Pojďme se projet a ukázat si okolí. Ještě než vyrazíme do okolí, rád bych zmínil pár technických detailů. Celý tento areál je oplocený, takže budete mít k dispozici obrovskou zahradu, kterou můžete využít například pro grilování. Jsou tady také samostatné garáže a parkovací stání. Pokud se vydáme tímto směrem, tak 550 metrů od nás je zastávka Zahradní město. Odtama je to 3 minuty na metro a stanice Skalka. Pokud vyjedeme druhým směrem, tak dojedeme na Hamerský rybník. Jsou to necelé 2 kilometry, takže se tam jdeme podívat. Nový osobák. Právě jsem dojel do areálu Hamerského rybníka. Město v minulých letech investovalo relativně velké peníze do revitalizace tohoto areálu, takže tady najdete opravenou cyklostezku, můžete tady bruslit, jezdit na kolo nebo si jen tak jít zaběhat. Je tady super hospůdka, kde grillujou, mají tam dobrý pivo, můžete zajít taky zahrát si tady tenis, protože jsou tady tenisové kurty. Takže to je Hamerský rybník a to je ten důvod, proč by lidi chtěli bydlet v Záběhlicích, nebo to je ten důvod, proč tady lidi bydlí. A teď bych si dal něco sladkého někde v kavárně, takže jedu tam. metrů od bytu najdete tuto hezkou kavárnu, mají tady výborný kafe. Naproti je pizzerie, je tady taky Tesco, poliklinika, lékárna, základní škola i mateřská škola. Pokud se vám byt v Ostružnové ulici líbil, není nic jednoduššího, než mi zavolat a domluvit si prohlídku. Loučí se s vámi Martin Tesárek ze společnosti Makléři na doporučení a děkuji za vaši pozornost.